Kapitola sčítání 8, plus, odčítání 12 minus strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak, dvojice příkladů pod sebou. 8 plus 2 plus 4, jak souvisí s příkladem 8 plus 6. No na to si vemu číselnou osu. Takže jak spolu souvisí 8 plus 2 plus 4 s příkladem 8 plus 6. Takže 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. A jak to souvisí s příkladem 8? 8 plus 6 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je také 14. Ano, teď vlastně tento horní příklad je rozkladem tohoto spodního příkladu. Takže z5. Čili kdo ví, že 8 plus 6 rovná se 14, ten si to tady může pomocí rozkladu zkontrolovat. 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. Kdo neví, kolik je 8 plus 8, udělá si rozklad osmičky přes desítku, dopočítá do 10. plus 2 je 10, plus 6 je 16 a potom ví, že 8 plus 8 rovná se 16. Kolik je 8 plus 4? Někdo věděl z paměti, 12. Někdo se podíval na rozklad 8 plus 2 je 10 plus 2 je 12. Rozumíme, tohle dopočítáme, ale procvičíme si to na téhle té hře. Takže 8 plus 9. Najděte rozklad, kterým si pomůžete. 8 plus 2 plus 7 do 10 a přes desítku. Tohle musí dát dohromady 9. Je to správně? Správně. 9 plus 1 plus 6. Který příklad tohleto pomůže vypočítat? 9 plus 7. Je to dobře? Matýček se otočil. Ke kterému příkladu patří tento rozklad? 8 plus 2 plus 2. Ano, k příkladu 8 plus 4. Který rozklad pomůže tomuto příkladu? 8 plus 2 plus 3. Tady to musí dát dohromady 5. Je to tak? Výborně, jedeme dál. 8 plus 2 plus 6. Který příklad k tomu patří? 8 plus 8. Tak, 8 plus 2 plus 5, 8 plus 7. No a už to tady máme skoro všechno, 8 plus 3. Ano, 8 plus 2 plus 1. No a poslední 8 plus 6 rozložíme 8 plus 2 plus 4. Výborně, takže jsme ukončili hru, všechno máme správně. No a vy se puste do cvičení.